Bludička Julie vidět už zdálie, jak láká za řekou na cestu dalekou. Duše váhavý, neboť sama ví, jak ti bejvá, když ti slzy tekou. Bludička Julie svou krásou vábí, jak když hospod vracejí se tichou alejí. Muži vážení domov vymění za tu naději a oči její. A potom tam, kde je ráno, tam, kde je ráno, tam, kde je ráno, v trávě tulipán. Takže dámy, jak se cítíte po módní přehlídce? Cítím, že není špatně, ale zvládli jsme to skvěle. Výborně, výborně. Vaše první pocity a dojmy, Johanko? Bylo to krásné, ale zasekl se mi tam plášť, ale jinak jako výborné. Ano, ano. Zvládla jste to výborně. Eliško, co na to dneska říkáte? Já jsem byla velice nervózní, protože jsme šli první, ale zvládli jsme to nádherně tady svoji lesní druhou. Ano, děkujeme všem. Zito, čím byste zakončila dnešní přehlídku? To bylo krásné a hezky se mě pouštěli. Děkujeme všem. Tak dámy, vaše dojmy z dnešní akce? Super, velice vydařená.